Mé jméno je Bára Englišová a jsem mentorkou a zakladatelkou projektu Detoxikuj život. Kromě toho pomáhám ženám jako coach a terapeut a dostala jsem dneska za úkol předat vám poselství, které by vám nějakým způsobem mohlo pomoct v nějaké životní krizi nebo v situaci, kdy třeba se do vás někdo naváží, nebo je k vám někdo nepříjemný, nebo zažíváte nějakou negaci, nějaký hejty, něco, co vás zkrátka bolí. Milé ženy, já bych vám chtěla říct k tomu dvě zásadní věci. Ta první věc je, dokud vás lidi podceňují, dokud na vás vidí jenom to špatný, tak to berte jako obrovskou výhodu, protože vy můžete v takovou chvíli jenom překvapit. A ta druhá věc je, najděte vlastní hodnotu. Podívejte se sami k sobě dovnitř, zjistěte, jestli žijete to, co chcete žít, jestli směřujete po té cestě k cíli, který je váš, který není někoho jiného. A pokud tomu tak je, tak si dejte klapky na oči, klapky na uši, každý den dělejte jeden malý krok a dospějete do cíle, kde se budete cítit naplněné, šťastné a nebudete potřebovat, aby vás oceňoval někdo zvenku, protože to vaše ocenění uvidíte v tom vašem životě. Mějte se krásně.